Ale ta vás tam což nerašnula. No to jako by to hralo. Ale ty kdybyš mi jíte šejmul, tak já... No a dostala to mě něčo. Počkej. Ale jdeme. Tam. A zavrý, stejný spot, ne? Vlášej tu brkovice neber, neumíš s ní. To není tak efektivné. To je skvěl Lektor. Tam hecky jako bratr. Já jdu. Rozbij. Ne, se přehodil. Sorry, ale já jsem přehodil a budu stejně hodit. Forsu, jo. Šel by si? Že? Vím forsu. No vyšel bych som. Áno, a Manka by ťa pustila? Ja to jenom trošku nadávam Arbor. Si mi to napísal, že skôr a pýtaj to za 300. Však ale nie. No však hej. Kde chcete ešte dieru? Jakýš 300, ty debil. Ty debil. To je Arbor, a ja ho týčim. No poď ešte jenom. Idem tam za rok, ale nevadí. Ej, ty vole! Idem tam, dám. Zabíjte sa. Dámo. Však cez leto. Dobrý, už nejde. Debil. To je za 300 dní. To nikam kde neboje. Áno? Pasem. Nie. Máme jenom jeden, ale to je. Do najvyššej poličky. No ešte tretia tvička. No. Pacha, nezničil. Máme tady nebuď, jo? Ja toto ok. Okno. Ja viem, že zničil. Tam. Jeden injured. Nie. Kde je? Nehaj mi ho injurnutého. Tam na tom gauči. Víčka je na balkóne. Tady. Víčka je tam, pozor. Víčka tam je. Boxíku, jdi pryč. Mě nezabijou. Pička pořád balkon. Ne, tohle to bude čet. Pička tam je taky. Jo, kavrujte to. Tome, nerašuj hlavně. Ještě jeden na druhou kavruj, stranu bývalo. Dva kavrujou, Boxík si dává ace. Nemůže si dát ace, ale špíry. Ty jsou 4, no? Ne, jsou 5. Na střeše. Hore, střecha. Kámo, neumre. Nehaj mi ho, nehaj mi ho. Ale ne. Nerašujte ho, nerašujte ho, musí plantnout. Je. Na střeše. Střeše, ale nepikujte ho. Jde až jde, prostě. Ale ne. Ale aspoň ma zdvihne, bude mať 50. Odjajte dveře a nerašujte ho. Prosím se, okavrujte v místnosti. Kavr v místnosti prostě. Máš 30 sekund. Oh! Cestěnu jsem ho dala. Ano? Já jsem nečekal, že mu ji tam dáš. Jsi ji jako střelal takto? Ukaž, jak byl záznam. No však to byl záznam. A tu jsi hore bol? No on bol hore na strechu, ja som len takto dieroval. Tak to bola nejaká ona, textúra zlá urobená. Nie, to je drevená strena.